Starec Šviháci, chtěli jsme vám představit naše nové odporové gumy od německé firmy Flexvit. Na doporučení tady od našeho kámoše Honzy, který je využívá už delší dobu. A my jsme si říkali, proč zrovna tyhle? Tak můžeš nám to objasnit, proč? Jako my víme, že jsou dobré, ale... Jo, určitě. Takže jak jsem řekl, já jsem byl asi ten, kdo ti je doporučil, nebo potažmo tady tu firmu německou, která se jmenuje Flexvit. Mám s nima strašně dobré zkušenosti, co se týče kvality zpracování, co se týče praktické využitelnosti v tom tréninku. Mají hodně zvolené odpory a mají super velikost, která není ani moc velká, ani moc malá. A když my máme na webu 3 druhy odporu a 3 barvy, tak mohl bys to pro nějakého člověka, který přijde na náš web, který vůbec neví, tak pro ně více objasnit, která bude pro něho vhodná? Za mě určitě nejlepší mít všechny 3 odpory nebo všechny 3 tyhle ty gumičky. Myslím si, že se hodí a jsou využitelné do různých cvičení, kde naopak například potřebujeme menší nebo větší odpor, takže určitě nejlepší za mě mít všechny 3. OK. A mohl bys nám ukázat nějaké cvičení? Jdem na to. Určitě jdem na to. Pojďme se tedy podívat na základní cviky, které můžeme s těmihle odporovými gumami provádět. Rozdělíme si cvičení do 3 kategorií, tak jako v minulém videu. Budeme mít cviky na spodní polovinu těla, budeme mít takzvané aktivační chůze a budeme mít takzvané cviky na vrchní polovinu těla. Pojďme na to. Takže první cvičením na spodní polovinu těla budou kyčelní abdukce, výborné na posílení takzvaných externích rotátorů nebo zevních. Já si teď vemu gumu, nasadím si ji na nohy, dám si ji takhle nad kotníky, lehnu si na bok, budu chtít zvednout moje břicho nebo můj bok, nechci být tady prohlej, a začnu s pevněním, nádechem, nahoru s výdechem, nádech, nahoru, výdech. Jak vidíte, tenhle ten cvik provádím s gumou oranžovou, která je nejlehčí a je na tento cvik vhodná. Pokud jste opravdu silní, můžete použít například zelenou, která je těžší, nebo pokud je pro vás i tohle těžké, přitáhneme gumu trošku výše a děláme úplně ten samý pohyb a je trošku lehčí akorát. Druhé cvičení určitě není jenom pro dámy, ale vhodná i pro pány. Je to takzvaná mušle nebo clamshell, kdy já půjdu do tady téhle pozice, pokrčím trošku nohy, opět jsem tady rovný, nejsem prohlý v bedrech a budu chtít teď jenom jít nádechem do výdechu nahoru kolena od sebe. Takže nádech, nahoru jdu, výdech od sebe. Pokud je to moc lehké, použij těžší gumu, pokud je to tak akorát, tak zůstanu u tohohle. Můj tip, dejte si klidně ruku tady, abyste cítili, jak nahoře chcete zapnout tady ty hýždové svaly. Takže třetím cvičením budou takzvané mosty, v poloze vyležíme na zádech. Jak vidíte, vzal jsem si už modrou nejtěžší gumu, protože opravdu v této pozici mám velkou sílu. Takže jdeme na ten cvik. Já si lehnu tady na záda, dám nohy pod sebe, do takového zhruba úhlu 30 stupňů, půjdu na paty, teď se nadechnu, žebra zatlačím dovnitř, ať nejsem prohlej, a s výdechem půjdu nahoru. Nahoře ještě můžu zatnout břicho. Jdu zase zpátky dolů, nadechnu se, s výdechem nahoru, spevním. Tak ještě jednou, nádech nahoru, výdech, spevním břicho, spevním zadek. Tak, jdeme na další cvičení, které je jedno z mých oblíbených. Je to proto, protože posiluje přitahovače kyčle, které jsou často slabé a můžou nám vyřešit, jejich posilení nám může vyřešit opravdu hodně problémů. Takže já si teď lehnu na záda, přilepím bedra do země, zpevním se, nadechnu a s výdechem přitlačím nohu k sobě. Vydechnu. Nádech, zpevním a přitlačím nohu k sobě. Výdech. Nádech, zpevním, přitlačím nohu k sobě. Opět vidíte, používám střední odpor, zelenou gumu, pokud je to moc těžké, použij oranžovou. Tak, teď se podíváme na dřep, který můžeme zatížit právě touhle odporovou gumou. Nejenom, že ho zatížíme, ale taky guma nám bude pomáhat spravovat trošku techniku. Pojďme se na to podívat. Dám nohy na šířku ramen, klasický dřep, nadechnu se, půjdu dolů, guma mi tlačí kolena dovnitř, ale kolena musí sami bojovat a tlačit ven, takže přesně tak, jak má dřep vypadat, navíc kyčelní svaly musí pracovat o trošku víc.
výdech nahoru. Nádech, výdech nahoru. Takže kyčelní svaly pracují o trošku více a zároveň spravují techniku dřepu. Přesouváme se na další kategorii, takzvané aktivační chůze. Určitě jste viděli mnohokrát někde na sociálních sítích nebo na YouTube. Pojďme si teď říct, proč je to dobré. Za mě aktivační chůze výborná volba před tréninkem. Zaktivují nám všechny svaly okolo kyčlí, okolo kolene, takže jsme například připraveni na nějaký trénink, kde používáme spodek těla. Jedno základní pravidlo u tohohle, používejte odporovou gumu nebo druh toho odporu, který není pro vás až moc těžký, je to opravdu jen aktivace, není to zase nějaké silové posilování. A jedna věc, čím níže ta guma, tím ten pohyb bude těžší, čím výše ta guma je, tím ten pohyb bude trošku lehčí. Takže já teď začnu. Dám si do takové základní polohy nad kolena tu gumu a půjdeme teď variantu chůze, která je lineární, takže já jdu dopředu a dozadu. Půjdu do takové základní aktivní polohy, kdy tlačím kyčle dozadu, kolena jsou relativně vertikálně ze zemí a půjdu jenom dopředu. Dělám krátké kroky, opět guma pracuje tak, že mi tlačí nohy k sobě, ale moje hýžďové svaly, všechny moje svaly okolo kyčle musí pracovat proti ní. Chůze dopředu. Když chci dozadu, prostě se nastavím zase do stejné aktivní polohy a půjdu dozadu. Můžu pracovat rukama, tak ať je to i trošku atletické. A jenom jdu. Opravdu po nějakých pár metrech už začnete cítit všechno možné a připravuju se na trénink. Další variantou chůzí jsou takzvané laterální chůze, kde jdeme do boku a tyto chůze jsou dobré, protože nás připravují trošku jinak, zabírají u toho trošku jiné svaly a je dobré před tréninkem si tady tyhle ty chůze taky projít. Takže já půjdu opět do základní polohy, takové aktivní, a půjdu jenom do boku. Ty kolena se nikdy nesmí dostat k sobě, nohy se taky nikdy nesmí dostat takhle blízko sobě. Furt držím stejný rozestup tady, stejnou vzdálenost a jenom jdu do boku. Jdu zpátky, opět tady si uvědomit, čím níž tu gumu budu mít, tím to pro mě bude těžší. Tak opravdu opět po pár metrech ucítíte, co máte cítit, takže nám pak klidně napíšte do komentářů, které svaly vás bolí nebo které se aktivovaly. Dostáváme se ke cvičením na horní polovinu těla. Těch cviků je opravdu hodně, já jsem pro vás jenom vybral ty základní nebo nejdůležitější podle mě. Takže pojďme se na to podívat. První dvě cvičení budou ve stoji, vemu si oranžovou gumu, která je na tohle nejlepší a půjdeme teď takové externí rotace v rameni pro sílu ramenního pletence nebo rotatorové manžety. Takže já začnu lehkou verzi, která je v podstatě jenom izometrická nebo je to výdrž. Přilepím lokty k tělu a táhám, tlačím dlaně od sebe. Tohle je číslo 1. Verze číslo 2 bude, že přilepím lokty k tělu a půjdu s výdechem jenom od sebe. Nádech, s výdechem jenom od sebe. Nádech, s výdechem jenom od sebe. Opravdu stačí jenom tady tenhle ten krátký rozsah, uvidíte sami. Dalším cvičením na vrchní polovinu těla, které se dělá ve stoje, nejlépe s oranžovou gumou, jsou takzvané pozvedy nebo spažování s oranžovou gumou, kdy já si nastavím gumu zase kolem dlaní tak, aby byla trošku v tenzi nebo v napětí, zpevním se, zatlačím žebra dovnitř, nic se nikde nesmí hýbat a s výdechem půjdu zatlačit ruky nahoru jenom tam, kam mě to pustí. Tady tohleto cvičení je výborné na pilovitý sval, serratus anterior, z latinštiny, který je výborný pro stabilitu ramene, funkci lopatek a další věci. Hodně lidí na tady tohle zapomíná, proto jsem ho vybral, jelikož se relativně lehce provádí a máme tady hodně muziky za málo peněz. Další cvičení, které nám bude pomáhat se stabilitou ramen, funkcí lopatek a stabilitou středu těla, jsou takzvané různé upažování ve sporu, tedy v kliku, kdy já půjdu do krásného kliku, zpevním se a teď půjdu rukou dopředu, do boku, dozadu. Můžeme si vymyslet jakékoliv směry chceme, půjdeme samozřejmě na obě dvě ruky, jdu dopředu, do boku, dozadu. Tady pracuju na středu těla, které musí hodně pracovat, aby udrželo neutrální pozici páteře a zároveň pracuju na stabilitě ramene, které musí ukočírovat ten tlak a tah té gumy. Tak, ze stability ramen se teď posuneme do základního cviku kliku. Opět nastavím gumu mezi dlaně, teď ona už bude proti mě tahat,
a já půjdu s nádechem dolů, výdech nahoru. Nádech dolů, výdech nahoru. Nádech, výdech nahoru. Ten klik je opoznatelně těžší díky tomu tahu té gumy opět. Navíc nám zaktivuje lopatky, které budou u kliku pomáhat a bude nás učit lepší techniku tohoto cvičení. Další cvičení je takový můj soukromý tip, kdy gumu můžeme použít na to, aby nám v kliku naopak pomohla a ulehčila pro ty lidi, kteří třeba klik ještě nezvládají, což je naprosto v pořádku. Takže já si tu gumu dám takhle nad lokty, půjdu opět do kliku, nadechnu, zpevním, půjdu dolů a jdu s výdechem nahoru. A ta guma mi opravdu pomáhá a odlehčuje té vrchní polovině těla. Nádech, výdech. Nádech, výdech. Takže doporučuji, zkuste to, dejte mi vědět.